Stařechovice na Prostějovsku mají novou bezpečnější cestu. Po 3/4 roce je hotová rekonstrukce téměř 1200 metrů dlouhého úseku dvou silnic třetí třídy. Celkové náklady přesáhly 33 milionů korun. Většinu hradil ze svého rozpočtu Olomoucký kraj. Obě komunikace byly poškozené během budování splaškové kanalizace v obci. Dostali nové podloží, upravil se i výškový profil. Celý průtah má nový asfaltobetonový povrch s odvodňovacím proužkem. Nové je i dopravní značení a 3 zrcadla na méně přehledných místech.